že zástupci základních škol i veřejnost a naši absolventi jsou tady. Pozor, start! První na náběhu je hlavně děti ze základní školy. Já si myslím, že to bude v pohodě. A kdo bude chtít startovat, tak prosím k modré bráně Rádia Baník. Předávám slovo panu starostovi. Hezké odpoledne, děvčata, chlapci, dámy a pánové. Zdravím vás všechny na této krásné akci, jejíž výtěžek má pomáhat v boji proti nemocem, kterými si ještě nedovedeme úplně poradit. Jsem rád, že jste se tady sešli v takovém hojném počtu. A samozřejmě tak, jak vím, každý rok bych chtěl poděkovat pořadatelům, zejména pak paní Jarnelce Hraničkové za perfektní organizaci tohoto běhu a této krásné akce. Takže se připravte k druhému běhu. Pozor! Ještě ne. Je zpátky. Pozor, start! Here we go.
Děkujeme za pozornost.